Milí přátelé, tady je Vítek a Vína, šťastnilidé.cz. Dneska máme na sobě montérky a to znamená, že nebudeme vařit, nebudeme batikovat trička, dokonce ani nepojedeme na žádný výlet, ale dneska budeme pracovat na zahradě. Dneska budeme makat a ukážeme vám, jaký živý plot jsme si vybrali, proč a také vám ukážeme, jak ho zasadíme. Stromů a keřů roste na světě spousty a bylo z čeho vybírat. Tak nejprve jsme začali tím, co tady nechceme, což byla jednodušší varianta. Takže já za sebe jsem tedy vyloučila všechny pichlavé keře. Pichlavým keřům jsem řekla ne, protože se s nimi špatně pracuje. Když se kolem toho ochomítáte, můžete se poškrábat, zvířata se o tom můžou zranit, takže prostě pichlavé keře ne. A pak jsme ještě vyloučili konifery, to jsou takové ty jehličnany a tuje a všechno možné. Já je teda mám celkem rád, tamhle jednu krásnou tuji mám, ale v tomto případě jsem se rozhodoval mezi tujemi a svou dívkou Mínou a ona je ráda nemá a já jsem se rozhodl teda pro Mínu. Já je ráda mám, ale domnívám se, že konifery patří někam na hřbitov třeba, takže mě prostě řada konifer připomíná Zítku Hřbitova, myslím si, že na zahradě to zase tak estetické není. Jo, a na internetu psali, že už nejsou moderní. Takže z čeho jsme tedy vybírali? No, tak já jsem si vybral rychle a zběsile habr, který znám z lesa. Jsou to takové krásné, štíhlé, vysoké stromy, mají tvrdé dřevo. A dočetl jsem se o něm na internetu, že neopadá. A tím mě natchnul, já jsem si říkal, že to je přesně ten strom, který potřebujeme. On totiž se dá sestříhat a on se potom rozvětví a je z toho krásný, neprostupný, živý plot, který v zimě tedy neopadává a není přes něj vidět. A on i na jaře, když roste, tak má úplně krásnou, svěží, takovou jarní zeleň. Takže habr byl náš první favorit, ale nám se moc nezdálo, že jako na zimu neopadává a říkali jsme si, no jak to vlastně vypadá. Tak jsme si sedli na kolo, byli jsme si tady vesnici a pár lidí živé ploty z habru mají a divili jsme se tady, co jsme uviděli. Ano, on skutečně neopadává, ale oni na tom stromu zůstávají ty suché hnědé listy, takže habr jsme vyloučili. Další rostlinu, pro kterou jsme se rozhodovali, byl ptačí zob. Koupili jsme si tady teda taky na ukázku dva. Ptačí zob, ten vy jistě také znáte. Je to klasický keř pro živé ploty. Pěstuje se hojně do živých plotů, třeba v nějakých zámeckých zahradách nebo v zahradních koloniích ho hodně mají. On má takové drobunké zelené lístečky. Toto je tedy už zimní varianta, takže na tom moc tady neuvidíte. Dá se krásně tvarovat, což je také jeho další výhoda. Je to ptačí zob, jmenuje se ptačí zob a má takové černé bobulky, které tam zůstávají potom pro ptáčky na zimu. A líbil by se nám, ale roste prý velmi pomalu, takže ptačí zob jsme nakonec také vyloučili z našeho výběru. Takže jsme si koupili jeden nebo dva, já koukám, že je to jenom jeden. Takže jsme si koupili ptačí zob pro slepice. Dáme to slepicím a uvidíme, jestli budou zoba. A další můj favorit byl buksus. Já jsem si ten buksus koupil už asi před 15 lety a mám ho už asi 15 let. A oni ty stromečky jsou pořád takový malý, sice jsem ho několikrát přesazoval, ale buksus, stejně jako ten ptačí zob, roste pomaloučku, takže přestože je stále zelený, tak jsme ho taky vyloučili. Protože, a to jsme měli říct, že naším cílem je vypěstovat ten živý plod rychle a zběsile, aby nám sem zvědaví lidé nekoukali ze silnice a tak dále. Takže my to potřebujeme udělat rychle, i když třeba ne úplně dokonale. Tak pak jsme si koupili jako další živý plot, tady na ukázku muchovníčky a muchovník je krásná kvetoucí rostlinka, na jaře to kvete něco jako magnólie, takové světlé kvítečky to má, kvete to brzy na jaře, nádhernými kvítky a má to chutné a zdravé plody, které jsou jedlé a dají se z nich dělat marmelády, různé syrupy, zavařeniny, zobat jen tak, jsou sladionké, dobré, jedlé, takže je to také krásný keříček. Ano, muchovník chutná trošku jako borůvky a na rozdíl od borůvek nevyžaduje kyselou půdu, takže je snadnější v českých podmínkách běžných pěstovat muchovník a už jich tady máme asi 5, takže jsme si ještě 3 přikoupili a muchovník dáme taky slepici. A doporučil bys to na ty ploty?
Že víš, mě se to nezdálo. Ti, nepovím ti, nepovím ti. Že ono... Má to červený hezký lístečky na podzim. Jo, krásně ale se to zbarví. Já to považuji spíš za nějaký keřík, než za živej plot. Ano. No, pak tady máme ještě dřín. Koukněte, jak to vypadá. Takovýhle fousky, krásný kořínky nám to dali k tomu. Takže to se nám krásně rozroste. O tom dřínu já teda nevím nic. Vítečku, to jsi objednal ty, tak co bys němu řekl? No, já jsem zase koupil pro slepice, protože to má nějaký bobulky, takže když tam to mělo bobulky, tak jsem to koupil pro slepice. Ale také se to používá pro živý plot. A mně se potom ještě moc líbil náživý plot tavolník, který se také nazývá svatební věnec. A my ho tady teď nemáme na ukázku, vám ho nemůžeme ukázat, ani byste na něm teď neuviděli tu nádheru, kde on kvete brzy na jaře takovými bílými drobonkými květy, vytváří takové šlahouny, velké takové gejzíry. A tomu keříčku oni říkají zasaď a zapomeň na něj, protože on je naprosto nenáročný a postará se o sebe sám, takže to je taková ideální rostlina pro zahradníky, kteří třeba té zahradě moc nedají a chtějí, aby jim to tam krásně kvetlo. A taky ten svatební věnec je hodně hustý a na podzim se zbaví krásně do oranžovatý lístečky, takže taky krásná květina na živé ploty. Ono těch květin a stromů a keřů je spousta na živé ploty, takže když budete na internetu hledat, tak najdete s bobulemi, bez bobulí a opadavé, neopadavé, je jich opravdu hodně. No jo, ale milí přátelé, my jsme vám totiž neřekli to hlavní, co jsme si vlastně vybrali. A teď už se konečně dostáváme k tomu, co se stalo vítězem z té nepřeberené nabídky a vítězem se pro nás stal jilm sibiřský, který jsme si vybrali, protože je to prý plot kouzelný. A to jeho kouzlo spočívá v tom, že prý, přátelé, roste rapidně rychle. Ano, a to je to, co jsme chtěli. Tak to byla makačka, co? To byla šichta. Milí přátelé, máme to za sebou, máme živý plot zasazený, ale trvalo to 4 dny a to video by bylo už hodně dlouhé, tak jsme se rozhodli, že to ušmikneme a to, jak jsme ho zasadili, se dozvíte v pokračování. Takže pokud vás zajímá, jaké lapálie jsme s tím měli, kolik tun hlíny jsme z toho vyhrabali, kolik žížal jsme chytli, kolik akátů jsme museli pokácet, jaké hady jsme tam viděli a kolik hlíny jsme tam zase museli navést, tak se podívejte na pokračování a pokud vydržíte do konce, tak vám Mínečka nejen zarecituje, ale i zaspívá. Takže příští video se bude jmenovat Sázíme živý plot. Ahoj! Ahoj! A bude to pořádně nakopnutý. Já!